Mám k Uherskému Hradišti velmi vřelý vztah od první chvíle, kdy jsem tady byl, a to z řady důvodů. Jednak mně se hrozně líbí, že je to nesoutěžní festival bez celebrit, kde prostě jako ten balast celý jako tady není a je tady jenom to jádro, to znamená ty dobrý filmy a to přemýšlení o nich. Určitě bych upozornil na věci, které budou unikátní, především teda lidská setkání, jak teda hudebníků, nejenom teda irských mezi sebou navzájem, protože dojde i k některým setkáním, které neproběhly ani v Irsku a my vytváříme prostor někde daleko od Irska, kde se setkají ty muzikanti. Velmi se těším na to, jak dopadne Bouda, protože Bouda poprvé bude mimo divadelní festival, bude na filmovém festivalu. To je Bouda Francie, to je herečka naši. Hele, jak rochtá. Slyšíte to tam? A to je Zaza. Jo, na rochtá. Zcela určitě bude zajímavý sledovat setkání takových těch monolitů v filmu, jako je Vajda, nebo Arabal, nebo Žulavský, nebo Zanussi, třeba s mladejma autorama. Ale víte, rozdarcie człowieka między realizmem a idealizmem to jest wieczne rozdarcie przez całą historię. The films, I've been made very welcome by the film school, and I think it's terrific. You know, I wish we had a similar film school in England. Atmosfera est formidable parce que partout il y a beaucoup de gens qui sont assis n'importe où, qui mangent, qui boivent, qui rient, qui racontent le film. Ça, c'est le grand succès, vraiment. Já jsem tam byl několikrát, asi třikrát už. A tam vážně jezdí lidi, kteří milují film. A to je na tom strašně sympatický. Jako kdyby mě bylo 60 let míň, tak bych tam s chutí byl a prostě se těšil z té skvělé atmosféry, že prostě jsou tam lidi, kteří mají rádi filmy a ten happening je spojený s filmem. Když jsme natočili v roce 80 náš absolventský film, tak Jirka Králík na letní filmové škole nás pozval jako jeden z mála přes všechny různý zákazy a přesto, že ten film byl prostě určený do trezoru, tak on to tady odpromítal. Já opravdu bych nechtěl, aby se v Hradiště stalo bojištěm, i když to téma k tomu jaksi inklinuje, ta revoluce, revolta, odpor. Spíš si myslím, že by to mělo být jaksi v té oblasti duchovnější, že člověk by měl trošičku být punkerem právě v té oblasti duchovní a nemusí zrovna nosit číro, nemusí zrovna být pomalovaný a mít někde propichlý rty, ale může to mít třeba uvnitř v duši. No já jsem se jako k tématu píše jako revolty nebo revoluce nebo nějaký jako dramatického vzepětí proti chodu věcí vyjádřil v několika filmech a hlavně jsem se zkoukal na to, jak ty revolucionáři potom dopadají. Když ukazuje, že ta revolta je vždycky hrozně krátká a to je vlastně taková ta snažší část toho všeho, ale pak je těžký po té revoltě to všechno jako ustát a žít ten normální jako život. No. To vždycky ten film odráží danou dobu, ať je to téma jakékoliv. Třeba když jsme dělali s Vláčilem film Údolí včel, tak to odráželo situaci v 60. letech. Takže myslím, že dobrý film má předjímat události. Dobrý den. Prosím vás, pojďte se mnou ven. No já mám radši kontrarevoluci vždycky tedy. No, ti revolucionáři, mladí revolucionáři velci radové a vždycky je to jenom příležitost, aby se dostala k moci spodina jako žumpa. Vždycky se to dno obrátí. Já naštěstí vždycky patřím takovým tomu zlatému podprůměru, takže to mi to říkají tomu revolucionáři šedá zóna. No. Já jsem spokojený s tím, jak žiju já, jaký jsem a jak to je vůbec ten svět okolo, takže mě to je úplně asi to nejbližší téma, který vlastně jakoby člověk v životě může mít a to je nespokojenost s tím, co není dobrý. Kumštýř v jakémkoliv oboru vždycky musel
bouřit konvence, dělat úplně něco jiného, nového, v podstatě naštvat lidi. Není nutný revoluce, ale je nutný zdravě se dívat kolem sebe. Život není jenom černobílý, to má několik poloh. To téma mě docela vyděsilo, že vlastně se tady bude jakoby propagovat revoluce. Já jsem příznivcem nějakého evolučního vývoje a člověk není tak rychlej ve svém vědomí a ve svých jako vnitřním životě, aby mohl v podstatě tu revoluci nějakým způsobem zdravě zpracovat. Takže to potom vede k nějakým jako revolučním přeměnám. My jsme chtěli zesílit vliv západních mocností. To si člověk říká, jestli vlastně ta revoluce vždycky nepotřebuje nějaký náhodný katastrofální prvek zvenku. Jestli to teda platí i v těch lidských dějinách. A jestli my to neděláme špatně, když si myslíme, že ta revoluce musí, jak se jsme se to vždycky tak jako učili, že musí k ní dojít nějakým nakumulováním napětí uvnitř toho systému. It's the largest program of its kind in 20 years. The last one like this was held in London back in the early 1980s, in fact, and there's been nothing like that since. The number of Irish films, and especially the number of documentaries, is far larger than any other film festival that I know of in Europe or America. Myslím si, že tohle se bude takový program o irské kultuře, o evropské kultuře, o vztahu mezi Českem, České republice a Irskem, protože jsou to malé státy. Oba státy mají vedle sebe velký sousedy a vlastně ta jejich kultura se vždycky vytvořila v nějaký rezonanci proti tomu většímu státu. My tam máme několik irských filmů, jeden film, který se tam jmenuje I Could Read the Sky. To je přesně tady ta realita, která je spojená s poezí, která mě strašně jako u těch Irů fascinuje. Je to zase opět film o emigraci, takový věčný irské téma. Well, how it worked with I Could Read the Sky was that we actually composed 90% of the music from the script. The movie wasn't shot. This is very unusual. Also, Sergio Leone did some work like this with Ennio Morricone. Jirka Králík přišel s nápadem, že by Jarla mohl vystoupit v kosteličku. Je to vlastně nejvýchodnější kosteliček irských misionářů, který zde byli v 8. a 9. století. Jarla zpíval s tím, že byl snímaný kamerou a posluchači ho mohli vidět vlastně z nějaký obrazovky. I have very great admiration for Carell and Franta. I really like them as human beings. And their music is direct, you know. The general public in Ireland recently voted the greatest Irish film of all time, The Commitments, which is also being shown. And it's good fun, and some of the stars of The Commitments will be here. Brona Gallagher and Glenn Hansard will also be playing music. So that's one to see. I came here maybe 4 years ago and just to play one gig, to play a small festival in to play Spalicek, a small festival in Belmont. Just really got on very well and just decided to come back and visit for holidays, and so I've been coming back ever since. I love it. I don't see how the musician, the artist is no better than the baker. The artist is no better than the cameraman or than the sound person. We all need each other to survive in the world. And I think that for me to have an ego about my artistic, you know, brain or my life is bullshit. V 94. roce jsem tam doprovázel Lindsay Andersona, a který potom za 3 neděle umřel. Že? Takže mám takovou jako tak smutnou vzpomínku na tu školu. Yeah, Lindsay was a rebel.
an iconoclast. He questioned, you know, the social mores of the country he lived in. He was a Scotsman, but he loved England, you know. And that was absolutely part of his nature, to question. And it was satire, really, a lot of his most powerful work. Malcolm Merlin, to nádherná osobnost, herec, vynikající komik, který hrál v posledním Chaplinovém filmu. To byla Hraběnka z Hongkongu, že? A on produkoval film, který se jmenoval Šťastný muž. I had to introduce two films I produced with Lindsay Anderson, If and Oh Lucky Man. Both these films were lit by your national treasure, Miroslav Ondrček. He's an artist, and Lindsay relied on him very much. So the collaboration was absolutely mutual, you know, and the success of the films, very much Lindsay and very much Mirek. Ну, скажешь, на первом курсе, когда я учился в институте, я любил Вертова больше, чем Эйзенштейна. Потом, в 58 году, выпустили первый раз вторую серию Ивана Грозного, которая была запрещена. Я вышел из кинотеатра, перевернутый, и понял, что я должен сразу увидеть ее второй раз. Вернулся в кинотеатр, второй раз посмотрел и не мог поверить, что во времена Сталина могли сделать такую картину. И мне повезло, что когда я вернулся в институт, меня рекомендовали к «Вдове». Я увидел совсем другую личность, чем ту, которая рисовалась нам в школе, когда говорили «Эйзенштейн, певец революции, мудрец, и в то же время трибуна». Оказалось, что это, во-первых, очень хрупкий человек, во-вторых, что это человек, который всю жизнь оставался ребенком, распахнутыми глазами на мир. Я не думаю даже, что когда есть такие великие, как Шекспир или как Пушкин в России, всегда есть кто-то, кто противоположный и такой же нужный. Потому что у гениев обычно есть пара антипод. И мы обязательно должны увидеть этого антипода. А потом должны увидеть всех, кто между ними. И только тогда мы можем говорить, вот у нас есть искусство. Я считаю, что сегодня есть один Эйзенштейн, которого публика забыла немножко, Жан-Люк Годар. Myslím si, že takový Fernando Arabal, který pro mě je takovou největší osobností, která kdy na letní školu přijela. Až on přijede, až odjede, tak si uvědomíme, co vlastně kdo navštívil letní filmovou školu. Mes films et mes manœuvres sont divines. Dans ce qu'on voit, c'est le génie qui m'a donné Dieu dans tout ce que j'ai fait. Je vous dis ça en toute modestie. C'est pour ça que je suis le dramaturge actuellement le plus joué au monde. Ce qui me fascine le plus d'Arabat, c'est, si vous voulez, les images qu'il présente d'une façon tout à fait libre. Pour moi, c'est le poète de la scène, il a bien dit, bien que je pense qu'il est engagé aussi. Mon père, condamné à mort, a disparu. Oui. Et donc, c'est une histoire qui n'a pas de conclusion. Oublie ton père. Mais il a donné une clé, c'est l'amour. C'est-à-dire, je crois qu'Arabat, à un certain moment, surtout dans son enfance, il manquait d'amour. Il a manqué d'amour. Donc, quand on s'approche avec amour, avec tendresse, avec affect, affection, à Arabat, on les prend comme un ami. To ticho v té vřavě, co je, nebo to uklidnění, taková nějaká jako klidná, citová věc, vlastně taky může být spoura, protože teďka všichni jenom zvou a ječí a úplně takovým, jako vlastně si myslím, úplně zbytečným způsobem, jenom aby na sebe upozornili.
film jako literatura, výtvarné umění by vedle té bavící funkce měl možná trošičku být duchovní. A to je zase ta revolta, jo, té duše. Film nemůže způsobit nějakou revoltu nebo něco takového, možná mírně posouvá skrze jako tu specifickou zkušenost vidění toho filmu, posouvá názor a myšlení lidí, ale je to vždycky jenom o takový malinkatej zlomeček, jako právě je to ten posun spíše evoluční než revoluční. Já myslím, že všechno základy myšlenka, ta se nedá nahradit a některé ty dobré filmy skutečně časem získávají a ty špatné čas hází do smeti. Třeba film Velká iluze, ten nezestárne nikdy, že jo, nebo Vajdovy filmy a Visconti a podobně. No ale to je skutečně jen pro úzký okruh, ale pro ty masové diváky to taky nikdy nebyli moji diváci. Já jsem díky bohu jeden z těch, co se nikdy netrefili. Frekvencia na mojich filmech bardzo się różni. Poczułem smak masowego sukcesu dawno temu, ale na przynajmniej jeden moich filmów uchodził za blockbuster. To były barwy ochronne, te, które tutaj będą pokazane. Zrobiłem kilka innych, które miały dobrą widownię. Zrobiłem kilka, które miały bardzo słabą widownię. Zawsze boję się o to, bo te filmy są rzeczywiście adresowane do inteligencji. To są filmy, w których próbuję odwoływać się do rozumu ludzkiego, do inteligencji, która nie jest łatwa do uruchomienia. Potencjalni widzowie moich filmów bardzo często nie chodzą w ogóle do kina. Oni raczej czytają książki. I to jest moja trudność. Nadal muszę z tym walczyć. Nie umiem robić tak wesołych komedii, nie umiem robić filmów tak prostych, żeby tłum na nie walił. Cieszyłbym się oczywiście, gdyby tak było. Parę razy mi się udało, więc wiem, jak to przyjemnie widzieć tłum ludzi pod kasą. Musiałem wyjechać z Polski, bo mnie wyrzucili dwa razy. To gdzie ja uciekałem? Do Europy. Więc musiałem schronić się przed represjami, ale robiłem po prostu w innym języku filmy, które bym i tak chciał robić. I jak mówię często, to nie była publiczność gigantyczna, bo te filmy nie są filmami obliczonymi na komercję i na gigantyczną widownię. To są filmy obliczone na ludzi wrażliwych, na ludzi niegłupich, na ludzi, którzy rozumieją, co to jest piękny obraz, co to jest dobre aktorstwo i tak dalej. I tą publiczność znalazłem i to na całym świecie. Ale ja nie mam poczucia takiego zupełnego niezbieżności gustu widowni, pamięci widowni. Widownia, która chodzi często na film masowo, zapomina go jutro. Natomiast są filmy, które zapadają w pamięć. Są filmy, które się podobają często nawet po jakimś czasie. To, żeby powstało prawdziwe przeżycie, musi być spotkanie dwóch wielkich wysiłków. Mojego jako artysty i państwa jako widzów. Bo bez wysiłku nic nie można przeżyć. Te filmy Tarkowskiego, weźmy filmy Bergmana. One wymagają wysiłku od publiczności. Ale ten wysiłek się opłaca. To, co nás třeba jako zajímá, co se třeba hraje tady na Letní filmové škole, v podstatě nezajímá většinu lidí, nezajímá to ani většinu distributorů. Občas mám pocit, že už to ani nezajímá třeba Českou televizi příliš, jako, která se přizpůsobuje tomu komerčnímu tlaku. Už od roku 84 mě nevzali jediný scénář, že jo, v pražské televizi. Ale jsem rád, že už nemusím nic psát, protože jenom to tolik toho, co leží v pražské redakci, tak to už stačí na 20 let. Já už dneska dokumenty dělám v podstatě jenom pro sebe, protože ode mě je vůbec nikdo nekupuje, ode mě je vůbec nikdo nechce a nechce se na ně ani koukat nebo je promítat v televizi. Od roku 96 Česká televize nepřijala jediné moje téma. Věnuju se takové amatérské činnosti a doufám, že někdy, až tady bude spousta různých digitálních televizí, takže třeba někdo to odvysílá nějakému širšímu publiku. Cesta do pekel je, když začne člověk příliš přemýšlet o tom, co chtějí ty diváci a na co ty diváci jako do toho kina přijdou. A pak to dopadá trošku jako s velkou většinou českých hraných filmů, kde vlastně hrajou pořád ty samý dobří, ale stejný herci, ty samé role a tak volně s těma rolema přechází z jednoho filmu do druhého a hrajou vlastně ty samý typy. Vlastně ty hrané filmy se motají v takovém tom začarovaném kruhu, že jo, tady vlastně se na ně schání obtížně peníze, pak to musí trošku jakoby komerční, že jo, což znamená, že tam musí hrát ty známí herci a tak dále a když stojí vedle těch dokumentů, no tak samozřejmě
Je to jejich doplněk, ten dokument. Je fakt, že režiséři hraných filmů musí prostě přiznat, že ty dokumenty vypovídají o dnešním světě víc. Ten dokument se posadil do toho velkého, dlouhého rozměru a zároveň ten rozměr vyžaduje, nebo je v tom takový nárok po opravdu silným tématu a dost zásadní výpovědi. Když se skutečně může stát, a evidentně se to i stává, že ty celovečerní dokumenty mají asi daleko větší závažnost než fabulovaný celovečerní filmy, takže to je jako skvělý a já tomu naprosto fandím. Kde jsou metalistě? Ten autentický dotyk je častokrát nejen jako zajímavější, ale i hlbší. Ta realita někdy je daleko zajímavější jako ta filmová konstrukce. Dává strašně veľa podnětů na přemýšlení o těch základních lidských otázkách, o tom čase, v kterém žijeme. Teď je to doba takového zmatku. Jak diváci, tak dejme tomu ta evropská americká kinematografie najednou těká a není si jistá vlastně, jakým způsobem ty diváky zaujmout, jak je přitáhnout k tomu starému ohni. Jo. Co to je dobrý film? Co to je artystyczny film? Co to jest komercyjny film? Gdzie się granice? Czy powinny być granice? Co się z kinem stało, że skręciło w tak stronę tak, takiego mass media? Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Odpowiedzi jasnych na to nie ma. Kino nie jest przyrodzonym talentem człowieka. To jest spotkanie kilku chemii, fizyki, dzisiaj elektroniki, prawda, z teatrem, z literaturą właśnie. To jest taki konglomerat różnych rzeczy. Ty nové technologie vlastně můžou způsobit, že do té kinematografie nebo vůbec do kultury obecně můžou přijít amatéři, kteří by to nějakým způsobem mohli prostě ozdravit nebo prostě přinést nový pohledy a tak dále. Já tenhle ten zmatek jako sleduju a film jako musí reagovat, být moderní nebo prostě i těma prostředkama nějakým způsobem nebejt starou konzervou, že jo, měl by být novátorský. Já думаю, что почти все классики раннего периода могли извлекать из очень небольших средств очень сильные эффекты. И в каком-то смысле несовершенство технологии требует преодоления и поэтому тоже стимулирует фантазию. Когда очень легко снимать на цифру, на видео, это иногда не создает сопротивления материала. For my opinion, it's especially in contemporary, in modern cinema, it's two sides. It's creative side and technology sides. And both very, very important. Because now, so it's reality. Technology in cinema is growing sort of so fast that you need to know how to use it in your films. Surely, for my opinion, creative part is nevertheless the more important. But creative part from the good, you see, it's the guy have talent or no, it's because of God or parents or who can. But technology is something which each professional can learn. Moje úloha je mít jako zvýšenou citlivost hlavně. Já jako nejsem v tom proudu těch filmů, který mají jako za heslo mysleti filmem. Já říkám, že mysleti, ale taky jako cítiti filmem je důležitý, že důležitá je prostě jako i ta jako senzibilita určitá, kterou ten film tom divákovi jakoby rozpoutává nebo mu ji jako odhaluje, kterou ten divák třeba tak jako silnou nemá. Myslím, že to stejně důležitý jako ten intelektuální náboj třeba toho filmu. Příští rok bude hlavním tématem člověk a příroda. Právě taková trošičku revoluce proti tomu současnému žití ve městech a v civilizaci, útěk do přírody. Zcela určitě africký film a film kanadský. Takže se můžete těšit na ten útěk z civilizace, který je tolik potřeba.